Ahoj všichni, zdraví vás Takara ze stínu Sakur, jsme zase na dalším výletě. Tentokrát jsem se vydala na Enoshimu, což je malý ostrov Kanagawa-ken. Je spojený s hlavním ostrovem Mostem. Teď je podzim, takže tady mají různé iluminace, jo, světýlka. Mají kromě zimního osvětlení, na které jste zvyklí už každý rok, vám ho ukazuju. Tak tentokrát měli i podzimní výzdobu. No a tady je taková lehčí ukázka z toho, co v podstatě jsme tam viděli. Bylo to pěkné, měli lampiony všech barev, všech tvarů. Jo, vylezli jsme i na maják tentokrát. Lidí tam nebylo až tolik, protože jsme vyrazili hnedka, prostě velkýho jsem drapla hned po škole. No a nejdřív jsme vyjeli na pláž, trošku se ne namočit, spíš pohrát s pískem. Jo, malej je do písku celý žhavej, takže to byla určitě sranda. Pro něj zábava. No a pak, když se setmělo, tak jsme vylezli schody. No a vydali jsme se do místního chrámu. No a úplně nahoře, když vystoupíte po těch schodech úplně nahoru, tak tam se nachází ten maják. Tak je tam zahrada. No a v té zahradě tak právě probíhají ty různé osvětlovačky. Jo, tak tady vidíte jeden z těch příkladů. Některé ty spoty byly hodně slabý, bych tak řekla, ale tenhle ten byl zrovna pěkný. Po koroně můžu říct, že prostě některé lidi se tam chovali fakt hrozně. Co se týče takových jako strkání, aby si vyfotili co nejlepší fotky a tak podobně. Prostě je fakt, že lidi teďka ven hodně nechodili, jo, takže už si zvykli na to, že tam kolem nich nikdo není a najednou už je všechno celkem v normálu, co se korony týče, a tak jsou celý okolo sebe, jo. Hlavně ti různí otaku, co dělají bordel prostě s těma foťákama, jo. Prostě je s nima problém poslední dobou, jo. Jo, to i v Shichirihama byl problém s těma tramvajama, jak projíždějí v Kamakuře městem, tak právě tam někdo si fotil jako tu ten projíždějící vlak nebo tramvaj. Vyjel mu tam cyklista do záběru, tak z toho byla hrozná aféra, bylo to i v novinách, jo, prostě byli hrozně sprostý. Jo, takže opravdu na ty otaku si dávat bacha, jo, prostě nezačínat s nima žádný hádky, jo, protože to může skončit špatně. Jo. Většina lidí tak to prostě dává si pozor, jako jo, věnuje pozornost tomu, že tam jsou i další lidi. Jo, ale po té koroně je to takový jako docela skoro jako doma, jo. Jo, jako no, ono přece jenom to Japonsko se po koroně trošičku změnilo, bych řekla, že víc ty lidi jsou více otevřenější a není to ještě na takový úrovni jako v cizině, ale docela jako si vyslechnete sem tam ve vlaku jako různý zlobivý lidi a tak podobně, jo. Tady je už pobřeží Shonan, vylezli jsme na maják, nebo lépe řečeno, vyjeli jsme na maják. Jo, a kolem dokola bylo to pobřeží Shonan. No a tady už jdeme dolů. No a nahoru se jde výtahem a dolů se jde po schodech. Jo, takže se kouknete ještě dokola. Jo, to byla docela zábava pro velkýho. Jo, pobřeží Shonan, Fujisawa, Enoshima, Kamakura, tak to jsou ta největší města v tom dosahu. Jo, výhled pěkný teda. Jo, jenom se omlouvám za roztřesené záběry, prostě v noci mi ten foťák netočí tak dobře. Jo, takže jsem vystříhávala sem, co šlo, ale prostě kvalita není dobrá, moc omlouvám, takže to vemte jako spíše malou ukázku, co se tam dá vidět, ale jo, mám to pěkně roztřesený. Jo, tahle výzdoba tak bude končit teďka 7. a po 7. už začne vánoční výzdoba. Vánoční výzdoba na Enoshimě je vyhlášená. Je to v podstatě většinou jako number one iluminace a lidi se sjíždějí prostě z ostatních prefektur. No a tady už je malej, jak si hraje se stínem a světlem. Než se vrhnu na tu lampu, tak jsem ho nechala si hrát, jo, ale pak už jsme se radši spakovali a šli jsme. No,
příště, tak pojedeme do Hakone zase. Jo, tam vám ukážu jeden oblíbený spot. No, teďka budu jezdit hodně často, protože je podzim, jo, takže to je prostě sezóna pro mě, takže každý víkend někam pojedem. No a tohle už je všechno ode mě. Já doufám, že se vám dnešní vlog líbil a budu se těšit zase příště. Mějte se co nejlíp. No a zase na viděno. Tak ahoj.